Takže čau lidičky, zdravím vás Crafter a jsme v shopu a taková malá ukázka a já to jenom napíšu a jsem tady se 4 lidma z týmu, takže snad se vám to bude líbit. Takže uvidíme. Bude to super, takže taková malá ukázka. Shop ještě není hotový, ale už se nám to pomalinku rýsuje, takže jsme rádi. Máme tady zatím pár hráčů, ale budeme rádi, když se k nám připojíte. A bude to super, takže se těším na malou ukázku našeho shopu plus pár set lidí. Takže to máme. Spawn jsem vám minule ukázal, takže dneska vám jenom ukážu shop a pár věcí, takže jdeme nahoru. Tady zatím nic není, ale taky bude. Caltover se na mě furt portuje, takže tady Lily, tady máte SP majitelku Lily Screw 20. Caltover, myslím, že je dokonce Boulder. Jo, to je Boulder. A BM to je také Boulder. Boulder Helper, no. Takže obojí dohromady. Takže snad se vám to bude líbit a já se s váma loučím. No, možná ne. Ukážu vám minihry, co tu máme. Takže jsme na Warp Minigames. A máme tady Hunter Games, Tenterum, bludiště, parkour, 1, 2, dokonce hokej. Ten se teda ještě dělá, ale snad se vám to bude líbit. Tohle jsem stavil já. Pár lidí pomáhalo, ale nějak celý sám. Máme tady vlastně tady to je Tenterum. Tady Caltover už za mnou. Už tu máme jenom 7 lidí, ono jich tu obden moc lidí tady nějak nebejvá, jenom asi kolem 10. Tady máme pinball, který taky děláme ještě furt. Parkour mapu, nebo spíš pinball, no. Koukám, co tu postavili, jsem ještě neviděl. Takže vypadá to zajímavě, ale lidičky se furt hrnou, furt se sem někdo nový přihlašuje a tak dále. A jsem za to rád, takže snad se vám tady taky bude líbit. A jdeme. Kam bychom šli na Warp? Třeba. No. Pít.
Takže jsme na spavnu, vítám vás tady. Rovnou vám říkám, že spaven je stáhnutý, ale jsem jeden z těch, co ho stavili. Máme tady pravidla, máme tu warpy, máme tu všechno, takže snad se vám to bude líbit. Portály tu budou taky. Trochu mám lagy, ale tak snad se za to nebudete zlobit. Tady budou ty portály, co ještě není hotový, takže tak, jsem odepsal. A mám velmi rozumný A-tým, se všemi pomáhají, takže když budete chtít vy, často se někdo ozve, že jestli chcete pomoct, já taky samozřejmě. Taky se ozvu, jestli budete chtít pomoct, takže klidně napište, nebojte se, pomůžem rádi a tak dále. A spaven, ten vlastně, co to je, to za blok? Joha. A někdo se chce portnout, takže ho portnu. A máme tady Fatimu, 2 holky zatím, ale všichni jsou slušní s týmu. Tady ten furt zkouší mě zabít a ono mu to nejde chudákovi. A teď vám ukážu warpy. Máme tady warp PvP svět, PvP, obyčejný, no PvP. Tady máme warpy pro, nebo spíš jenom jeden, pro A-tým, jsou pravidla, který A-tým musí dodržovat. Máme tu warp enchant, warp farma, warp doly, takže dokonce i fly zdarma, ale nevím, jak dlouho to bude. Takže kdo to napsal, nevím. Já jsem si to zničil. To nie je ono. To není ten blok. Který to je? Zkusíme V. Jo, nevím, pak to dořeším. Nevím, jaký je to blok. Ale kámen to asi nebude. Ne, kámen to určitě nebude. Je to tenhle blok, ale nevím, no. Já to pak pořeším. Nějak s tou dírou. A Revolta.cz se připojil, to je další hráč, neboli další klučina z týmu, ale nevím, teď se mi tady dělala díra, já nevím, jaký mám zazdít. Nebo spíš čím. Ježišmarja, kdybych si to tak pamatoval, to je jedno. Ta díra se nějak pořeší, já tam dám třeba takhle to udělám, tam dám tohleto a je to. Teď dám to samý. Mám trošičku lagy, tak doufám, že mě z toho nějak neobviníte, nebo něco. Ale rozhodně, kdybyste chtěli pomoct nebo něco, tak se ozvěte a budeme s váma. Takže
si to užijte a už si zkoušej všichni moji hlavičku. Takže snad se vám to bude líbit, to naše vidítko. A jsem přímo majitel serveru. Mám trošičku lagy, no. Tak snad vám to vadit nebude. Takže já se s váma loučím. A spadnul mi server. Ale to nevadí. Takže se s váma loučím. A čau čau, takže snad s vám se přidejte. A čau čau, mějte se.